workshop, který jsem realizovala na konferenci DigiSearch, měl učitelům zprostředkovat moje zkušenosti se vzděláváním žáků s nějakým mentálním postižením v oboru informatika. Ten workshop jsem se snažila pojmout tak, aby zároveň zprostředkovával těm účastníkům nějaké postupy, které je vhodné využít při práci s heterogenní třídou, a ty postupy jsem komentovala, takže aby si ty účastníci odnesli nejenom nějaký odborný přínos didaktický, ale aby zároveň si mohli i zažít způsob výuky tak, jako teď moderní pedagogika prosazuje. Účastníci měli možnost si na vlastní kůži zažít právě pocit toho žáka, který prožívá ve třídě opakovaný neúspěch, jinými slovy, málo kdy zažije úspěch. Takže ti účastníci ve velmi stresujícím prostředí, byla jsem velmi direktivní a přísná učitelka, je nutil k výkonu, aby ve velmi krátké době vyplnili test, který byl velmi náročný, přitom věděli, že Anička v první řadě už dávno odevzdala, že sice ty úkoly z první stránky mají, ale je tam ještě druhá strana. A poté, co tenhle ten úkol splnili, jsme reflektovali pomocí nějakých emočních karet pocity, které u toho mohli ti jednotliví učitelé zažít. A pak se ve dvojicích zamýšleli nad tím, jak ten pocit asi tihle žáci zažívají, a pořád jsme si zdůrazňovali, že tenhle pocit může trvat několik let, ten může trvat celou jejich základní školní docházku. A poté, co jsme si to nějak zreflektovali, tak účastníci měli možnost pracovat metodou sněhové koule, takže ve dvojicích se snažili definovat tři věci, které by byly v jejich silách změnit v koncepci té výuky, aby ten žák se mohl cítit v té škole líp, aby ty požadavky odpovídaly nějakým jeho potřebám. A dohodli jsme se, že ta základní změna v tom způsobu výuky pro tyto žáky je změna obsahu výuky. Pedagogické postupy samozřejmě taky, ale ten obsah je zřejmý. Takže jsme si připomenuli, že v revidovaném RVP jsou jakési minimální doporučené úrovně, které cílí za těmihle žáky. Ale abychom si je jenom nepředložili, tak zase jsme si vytvořili nějaké malé týmy a ti lidé pracovali s jedním tematickým celkem algoritmizací a programováním, protože to je okruh, který vyžaduje od žáků největší kognitivní schopnosti. A v těchto výstupech si hledali k těm výstupům pro běžné žáky tu možnou úpravu pro ty žáky s tou omezenou kognicí. A my jsme si tu skupinu předtím velmi detailně popsali. A takže tady jsme se pokoušeli o jakési mozaikové učení, že ty jednotlivé skupiny potom odkryly papír, kde se jim odkryly všechny ty snížené výstupy, a oni si mohli u toho svého výstupu, který měli označený, vlastně na základě té své diskuze přijít na to, jestli teda takhle nějak to opravdu v tom kurikulu teď je tak, jak oni sami to vnímají. A pak jsme si představovali ty snížené výstupy a komunikovali jsme o nich. A úplně nakonec, a to bylo nejlepší, to byla frontální výuka, protože účastníci mohli sedět v tom plénu, a představovala jsem jim aktivity, které teda z části se týkaly prvního stupně, druhého stupně, s technologiemi, bez technologií. Byly tam i aktivity, které jsou zveřejněny a cíleny na ty běžné žáky, ale my jsme si ukazovali nějaké modifikace. Připustili jsme si, že je varianta i, že ten žák s mentálním postižením je mimo tu třídu, kde jsou teda integrovaní ve třídách řízení podle paragrafu 16, odstavec 9, že mohou být i v inkluzivní třídě, a tam jsem si dovolila představit nějaký výstup NPI, na kterém teď pracujeme, jak se dá pracovat s heterogenní třídou, a nějaký checklist, pomocí kterého se učitel může v rámci nějakého seberozvoje posouvat k té kvalitnější práci s tím kolektivem, který je teda pestrý. Samozřejmě, pokud by chtěli učitelé získat nějaké první informace o způsobu výuky žáků s lehkým mentálním postižením, možné samozřejmě navštívit všechny vzdělávací akce, které NPI nabízí. Zatím se dějí formou online, jsou to teda webináře, které jsou stále otevřené a doplňujeme je podle potřeb učitelů. Už nám těmihle webináři prošlo 1000 učitelů, kteří měli zájem o tenhle typ vzdělávání, tak to bezesporu je dobrý začátek, ale pak je také dobré zamyslet se nad tím, že spoustu věcí, které vedou k rozvoji nějakého informatického myšlení nebo práci s digitálními technologiemi, už ty učitelé dělají. Takže je moc fajn v těch předmětech jednotlivých pro rozvoj digitální kompetence i té informatiky vycházet z toho stádia, na kterém ty žáci teď jsou, a pomalu rozšiřovat tu zónu toho jejich nejbližšího rozvoje, strukturovat věci, které z žáky děláme, stále je opakovat, a hlavně dělat aspoň část té hodiny věc, při které ten žák může zažít úspěch, aby byl motivovaný k té další práci. Takže přistihnout toho žáka, který se aspoň jednou za hodinu při nějakém úspěchu.
Ti žáci, s kterými já jsem ve třídě a stojím za katedrou, tak mají velkou radost z toho, že ty digitální technologie, s kterými velmi intuitivně pracují, mohou využít i v rámci školní výuky. A že ty věci, které dělají, zúročí v tom svém životě mimo školu. Pro ředitele škol zřízených podle paragrafu 16 odstavec 9, kteří ještě nezačali realizovat změnu, který ještě nepromítají do svého školního vzdělávacího programu, tak proto NPI nabízí takovou poslední podporu. Vypisujeme pro ně speciální webináře, které jsou cílené jenom na ředitele škol. Zároveň v měsíci listopadu odejde newsletter ze stránek NPI, který bude zase cílený pouze na tyto ředitele a bude jim nabízet metodickou podporu. Ta úplně nejvíc individualizovaná podpora jde od našeho lektora, který je ochotný domluvit si individuální konzultaci pro ředitele škol, kteří i přes všechny tyto kroky se cítí ztraceni a potřebovali by tu podporu hodně individualizovat. Doporučila bych už neodkládat dál přípravu téhle změny. Už teď je velmi vhodné začít mluvit s lidmi ve škole, s učitelským sborem o té změně, seznamovat je s obsahem dokumentu a vytipovat si lídry, kteří tohle téma potáhnou dál, protože ten ředitel školy má samozřejmě spoustu jiných témat, které jsou pro mě v téhle době aktuální.